A nyní mi dovolte, abych předal slovo europoslankyni Kateřině Konečné. A ještě další technická drobnost, než předám to slovo. Ilona Švilíková tam má ještě tři výtisky. Tak změna. Paní Konečná chce jeden, takže už jenom dva. Takže jak to vypadá podle lidí, kteří se hlásí, tak už výtisky jsou všechny zabrané. Tak, předávám slovo. Děkuji, krásné dopoledne i ode mě. Já vůbec nemám čas jakoby chodit do knihy, takže jsem teď zrovna vám jeden ukradla, ale Ilonka určitě dodá další a řekne vám, kde se dají sehnat. Já tím budu provokovat Teličku se Štětinou cestou do Bruselu v letadle. Moc se na to těším, když se tím budu listovat, protože většinou sedíme vedle sebe a bez pochyby z toho budou nadšení. Krásné dopoledne i ode mě. Já moc děkuji za pozvání na váš seminář, je to pro mě velká čest. A děkuji, přijdu zaplatit papíru, prosím. Jak jsme se domlouvali na tom tématu, tak samozřejmě jsem viděla, že tady je obrovská konkurence těch, kteří ty své obory a profesorů a docentů, kteří to zvládají absolutně brilantně. A na mě zůstalo to, co je teď hrozně nepopulární a co bych navíc měla říct tak trochu politicky. A jak říkal Štěpán Kotrba, když jsme se viděli dole u vchodu do tohohle sálu, takže já vlastně hlavně tu Evropu neobhajuji. Tak já vám slibuji, že obhajovat nebudu. Ale z druhé strany se pokusím o to, abychom si uvědomili, že je velmi jednoduché říct, že v ní být nechceme, je velmi jednoduché vyzývat k vystoupení z té Evropy, ale pokud nebudeme mít plán B a pokud nebudeme mít schopné lidi, kteří ho budou realizovat, o kterých tady už paní Švihlíková mluvila, tak to bude velmi složité a může být hůř než líp. A já si musím říct, že za svůj 35-letý život jsem se naučila jednu věc. Pokud nemám alternativu, musím dělat s tím, co mám, musím se snažit to napravit, ale nemůžu jednoduše říct a škrknout a jít pryč. Prostě tohle se v životě nevyplácí. Takže já to možná rozvedu tak nějak, abychom si řekli, z čeho vycházíme a co se vlastně v té Evropě stalo. Protože ta Evropa za několik posledních let je obrovskou ukázkou selhání, neakceschopnosti, nekompetentnosti, skorumpovanosti a já mám poslední dobu pocit, že ty elity evropské, které to předvádí, takže jim to vlastně i přestalo vadit teda, že by to jako předváděli. Prostě oni to berou jako fakt, berou to jako to, že jim to bereme všichni a že je to v pohodě. Ty tři základní krize, ve kterých se dneska Evropa nachází, a my si je musíme neustále opakovat, protože v nich musíme hledat to, aby se to nemohlo opakovat do budoucnosti v jejich řešení, tak je určitě krize uprchlická, o které jsme ale věděli dávno, dávno předtím, než ve skutečnosti dorazila vlna uprchlíků do Evropy. Už v roce 2013, to byla taková ta první Lampedusa, jestli si to pamatujete, tam se tehdy utopila loď s 300 lidmi, tak starosta sicilské Katalánie prohlásil, že pokud něco neuděláme, bude to katastrofa. Buď něco zásadního udělá italská vláda a EU, nebo se budeme potýkat s obrovskou katastrofou kolosálních rozměrů. Pokud máme problémy s příchodem 50 000 lidí, představte si, co se stane, pokud jich tu bude 500 000 až 600 tisíc. Důsledky zemí, rozvratu zemí Blízkého východu a Afriky jsou na snadě, jsou tady. A již před tím rokem 2013 evropské elity zhruba od počátku evropského jara věděli, že přijdou. Nedělal nikdo nic, potažmo se o tom vůbec nemluvilo, bylo až zakázáno mluvit a všichni čekali, jak se to jakože vyvine. Taky takzvané nařízení o zahájení azylového řízení v zemích EU, to je ten Dublin 3 známý dneska, tak je absolutně neschopný. To jsou vždycky takové ty jakoby kostičky, které se snažíme vrhat tím evropským občanům, abychom tvrdili, že jako něco opravdu děláme. Tak Dublin 3 v podstatě nechává veškerou zodpovědnost na Řecku a Itálii, na jejich azylových řízeních, které všichni dlouho víme, že nejsou schopni to zvládnout. A místo toho, aby teda komise ve chvíli, kdy se tenhle Dublin přinásvědčil, přišla s nějakým reálným řešením, tak
Poslední 3 roky neposloucháme nic jiného než kvóty, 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 a o tom určitě bude mluvit i Luboš Blaha, protože oni na tom Slovensku teď jako předsednická země to vůbec nemají jednoduché. Protože oni jsou teď ti, kteří za nás a všechny v rámci V4 vysvětlují, že nejsme nesolidární, ale že jsme normální. Protože o tom to všechno je. A já vám musím říct jeden jediný poznatek z Evropského parlamentu. My jsme konfederální frakce jako GUE/NGL, takže nás nikdo za naše názory nikdy nevylučoval. Přestože zrovna s kvótami to tam vůbec nemáme jednoduché. A mně se moc líbí, jak, tak jako vnitřně, to samozřejmě nemůžu říct tím kolegům, ale jak my jsme 2 roky poslouchali, jak jsme nesolidární, jak jsme zlí, jak jim nechceme pomoct těm Němcům, jak prostě neumíme udělat nic pozitivního. A my jsme poctivě, když se ještě s Mílou Ransdorfem, který se v tom velmi angažoval, vysvětlovali, že to není pravda. A říkali jsme jim, a vy spláčete. Vy nemáte to řešení, vy to nebudete umět integrovat, vy nejste schopni prostě to pojmout v těch svých národech. A oni poslední 3 měsíce za náma chodí a tak jako neoficiálně. Ale přiznáme, že jsme měli pravdu. Takže ne, že my se zbližujeme s nimi, ale oni naše názory začali považovat za relevantní. A já si myslím, že to je hrozně důležitý zvrat i na té levici, která v tomhle případě je prostě v stylu uprchlických kvót někde jinde a je velmi složité to komunikovat, protože to prostě z pozice těch jižních národů opravdu vypadá jinak, když se bavíte s řeckými komunisty a se španělskými komunisty a s italskými komunisty, než to vypadá od nás České republiky. To, co navíc Evropa v rámci uprchlické krize udělala jako úplně zoufalý krok, je samozřejmě jakákoliv snaha o dohodu s Tureckem. Totální blbost. Nemůžete se domlouvat s diktátorem, nemůžete se domlouvat s člověkem, který nechá vyvraždit velkou část svého obyvatelstva, tím myslím teď Kurdy, využívá puče k čistkám v armádě, k čistkám úplně všude. Prostě je to úplná blbost. Turecko se dneska stává autoritativním režimem ze vším všude, co si dokážeme představit. A s tímhle režimem se nedá domlouvat. Prostě nedá, logicky, protože stojí na úplně jiných hodnotách, než na které jsme zvyklí my. A je fakt, že kromě toho, že teda se s ním Evropa chce domlouvat, tak a to si musíme říct, tak tam posílá taky 6 miliard eur z peněz náš všech. Abychom si jenom uvědomili i finanční důsledky toho, co v rámci té uprchlické krize jsme nezvládli. A poslední věc uprchlické krizi, ona rozhodně neskončila. To, co nás čeká v následujících 10 letech, ne s tím, co my tvrdíme, kdyby se nám to i podařilo, že chceme řešit v původech zemí konfliktu ty situace a že chceme, aby ti uprchlíci se měli kam vracet a aby se vrátili domů. Ale nás tu čeká ještě jeden obrovský problém, co si teď o tom šeptali s panem profesorem Staňkem, a to jsou klimatické změny. On se ten svět prostě začne měnit a bude víc a víc území, které se stanou neobyvatelnými. A ten obrovský 60-milionový proud migrantů, který nám dneska po tom světě prostě pochoduje, tak se nebude zmenšovat, ale bude zvětšovat, i kdybychom se na hlavu postavili. A my se na to prostě musíme připravit a musíme být připraveni pro to, co to bude do budoucna znamenat. Druhým příkladem úplného nezvládnutí krizi Evropské unie je samozřejmě krize v otázce Řecka. Řecko jako vlákáno do společné měny, do vize zářné zlaté budoucnosti, které následně skončilo, jak skončilo, protože zas to byli ti nezodpovědní a skorumpovaní politici. V tomhle s Ilonou Švihlíkovou úplně souhlasím, že najdeme úplně všude a jich bohužel víc než těch schopných v tuhle chvíli. Tak prostě falšovali údaje o hospodářském výkonu a dovedli Řecko tam, kde dneska Řecko je. A když už teda Řecko bylo obětováno jako cíl soukromých bank, tak Evropskou unii nenapadlo nic inteligentnějšího, než vytvořit tu šílenou trojku, které jsme byli svědky, což je vlastně Evropská centrální banka, Světový měnový fond a Evropská komise. Takže místo toho, aby Řecku reálně pomohli, tak se scházeli bez nich, diktovali úsporné škrty a opatření a dneska je na tom Řecku hůř, než bylo kdykoliv předtím a věřte mi, že ani premiér Tsipras není schopen s tímhle stavem nic udělat, protože je v kleštích toho finančního kapitálu
a je velmi, velmi složité se z toho jakýmsi způsobem vymanit. Trojka byla vlastně jenom zástěrkou toho, aby to jakoby nedělala jenom Evropská unie, ale abychom mohli to svést zase, tu zodpovědnost na ty další, kterých se to týkalo. Takže já si myslím, že zrovna chování v Řecku prostě jasně ukázalo, že reprezentace prostě bude hájit banky na úkor života obyčejných lidí. Tam můžeme vidět ten jasný příklad Evropy. A třetí krize, která je velmi krásným příkladem toho, jak Evropa dneska nefunguje, je krize na Ukrajině. Protože tam opět v roku 2008 tehdejší ministr obrany Polska Sikorský vyhlašuje východní partnerství. Všichni musíme být kamarádi, my přece tyhle k sobě chceme. My jsme jim naslibovali, co jsme mohli. A to jediné, o co vlastně v tu chvíli šlo a zvlášť na Ukrajině, bylo odpoutat Ukrajinu od Moskvy a připoutat ji k nám jako k Evropské unii. A to byla jasná volba, která z části vyplynula z hlav ukrajinských oligarchů, kteří měli pocit, že si ty evropské peníze budou rozdělovat, které tam ve velkém poplynou. A z části samozřejmě to bylo z hlavy evropských státníků, kteří jako měli pocit, že když se teď budeme zabývat někým ne tak úspěšným a budeme ukazovat, jak pomáháme, tak to bude hrozně dobře vypadat. A samozřejmě je tam obrovské množství nerostného bohatství a majetku, který jsme si jakoby chtěli ještě pořád rozdělit, teď nemyslím my, ale chtěli si ho rozdělit ti vládnoucí. To ne, jak to na Ukrajině vypadá, to už jsme si tady dneska z části řekli. Já si podle některých autorů dovolím říct, že dneska po zásahu Evropské unie je Ukrajina na tom hospodářsky hůř, než byla v době druhé světové války. To je výsledkem opatření, na který se Evropská unie zcela cíleně a smysluplně už od roku 2008 podílela. Že východní partnerství náš tehdejší komisař Štefan Fiala ho měl na starosti, prostě nemělo za cíl vůbec nic jiného. A když potom jakoby mluvíme ještě o té Evropě, o těch problémech, které má, tak aby toho jako všeho úplně nebylo málo, tak se samozřejmě dostaneme k věcem, o kterých tady teď mluvila Helenka Švihlíková. A to je obrovská nezaměstnanost ve Španělsku, v Portugalsku, krize italských bank, kterou jako všichni čekáme, kdy to přijde, ale všichni víme, že to musí spadnout, protože je to prostě ekonomicky neudržitelné. To znamená, jedna z dalších velmi silných ekonomik Evropské unie se nám evidentně zhroutí. A to, že Juncker mluví v poslední době o takzvaném sociální Evropě, tak to je jenom proto, že on si ji představuje ve smlouvách, jako je v smlouvách, jako jsou TTIP. Mluvme i o CETě, která bude otázkou následujícího měsíce, protože ji chtějí Evropská unie s Kanadou uzavřít na svém summitu v říjnu. To je prostě realita. Ale i smlouvy třeba TISA o volném obchodu a liberalizaci služeb. Úplně všeho. Jenom já se krátce zmíním o té CETě, protože to je strašně závažné téma. To, co si komise představuje, že udělá, jenom kdybyste o tom slyšeli a je důležité o tom mluvit s lidma, tak Evropská komise přišla s geniálním plánem, protože zjistila, že CETA musí být schvalována jako smíšená smlouva, to znamená, že ji musí schválit Evropská rada, Evropský parlament a následně ji budou schvalovat členské státy Evropské unie. Tak přišla s obezličkou, má to dokonce na svých stránkách webových, že CETu schválí pouze Evropská rada. Možná to ještě jako diskutují, jestli do toho půjdou nebo ne, jestli mají dost Evropský parlament. A potom tato smlouva bude předběžně platná. Takže smlouva, která má liberalizovat služby, takzvaně všechny, která má v sobě tu šílenou doložku, která bude znamenat neskutečné soudy o neskutečné peníze proti národním státům ze strany korporací. Smlouva již cílem a účelem je jediné, že teda, když už jsme to TTIP tak nějak pohřbili, tak se ti Američané přestěhují do Kanady, zřídí si tam svá sídla a pak to budou valit zpátky přes tu CETu. Tak tato smlouva zcela zásadní pro občany každého státu Evropské unie má být schválena bez účasti jejich zákonodárných orgánů. A kdyby náhodou ta Francie nebo to Německo získali tu odvahu a tu smlouvu nakonec odmítli, tak si dovedu za těch 5 nebo 6 let, kdy ten ratifikační proces bude trvat, představit ty miliardové arbitrážní spory, které stejně ten nadnárodní kapitál prostě vyhraje. Tohle to je schopna udělat Evropská komise mrknutím prstu. Takže ono jakoby
My pracujeme s něčím, co je absolutně šílené, co nikomu z nás nejde do hlavy a říkáme si, že je to úplně špatně, protože já se to dala do pár bodů. Byrokratizace, neodpovědnost, nedemokratičnost, příliš velký vliv velkých států, neoliberální ideologie a politická závislost na USA. To jsou predikce toho, co dneska máme, a to je to, s čím si musíme uvědomit, že pracujeme. A bude to velmi, velmi složité tohle všechno rozbourat. Na druhou stranu, teď po tom všem, co jsem tady řekla, my všichni asi, když já tady nechci dělat veřejné hlasování, ale řeknete, tak z té Evropy vystoupíme, tak asi bude nejlepší, když Evropská unie jako taková zanikne. Jak jsem řekla na začátku, velmi jednoduchý model s velmi špatným řešením, protože mě to samozřejmě taky napadá, věřte mi, že tím, jak tam žiju, tak velmi často mě to napadá, jestli to má ještě smysl a jestli jsme schopni s tím pohnout. Ale já se trošku bojím, že pokud to nebude přetvořeno v něco nového, tak to bude prostě cesta z bláta do louže. Protože v Evropě prostě potřebujeme platformu, kde se budeme domlouvat s ostatními státy. My potřebujeme místo ke spolupráci. Jinak nám totiž hrozí velmi vážná věc, a to je síla a obrovský zrůstající síla těch nahnědlých pravicových hnutí. My možná v České republice máme obrovské štěstí, že nemáme lídra těchto hnutí, že se nám zatím neskonsolidovali. Ale když se podíváte do Polska, do Maďarska, Hofer v Rakousku a Marie Le Pen ve Francii a další, to prostě je neskutečné, jakým způsobem tyhle ty hnutí dostávají velmi otevřeně podporu. A je to velmi nebezpečné proto, protože tyhle hnutí, já nevím, jestli jste to zaregistrovali, v těch okolních státech celá otevřeně začínají opět mluvit o zrušení Benešových dekretů. Začínají úplně otevřeně mluvit o územních národcích různých, které měly v minulosti. A ve chvíli, kdy my jako levice nebudeme mít alternativu a tyto hnutí vyhrajou, tak si myslím, že to skončí tou první otázkou a proto jsem hlasovala ano. Ne, že bych si přála, aby to tak bylo, ale já se toho opravdu bojím. Protože ta síla těchto hnutí je prostě obrovská. A my jako levice, ale teď jsme na levicovém semináři, na ní neumíme adekvátně odpovědět. V tuhle chvíli jsme nenašli alternativu a prostor pro to, abychom přinesli ty myšlenky a abychom uměli oslovit tu velkou část veřejnosti. Když si vezmete, s jakým programem vyhrála v Polsku Piska, sociálním programem. Já jsem přesvědčená o tom, že kdybych vám tu dala ten sociální program, tak ho já, Ilona asi taky a řada z vás prostě podepíše, protože je to de facto komunistický program. A co teď následuje? Následují zákazy potratů, následují omezování ústavního soudu a následují další a další věci, které se tam prostě dějí. To je přece to, o co se tady hraje. Ten program zní líbivě a krásně, ale ta realita té politiky je někde jinde. A to je to, co levice prostě musí umět nabídnout. A to, co já si myslím, že bychom měli nějakým způsobem zvládnout a to, co bychom měli nabídnout v rámci té reformy, která by měla nastat, je především pět věcí. Je to především to, abychom navrátili kompetence členským státům. To můžeme i v jedné Evropské unii. Prostě vrátit členským státům kompetence a musíme si přestat vnucovat politiku Německa, Francie či kohokoliv jiného, kdo má zrovna pocit, že v té Evropě je silný. A musíme mít ale, a tam je toto B, které já už samozřejmě teď neumím ovlivnit tak moc, ale myslím si, že ho umíme ovlivnit tak, že máme lidi, kteří, a tady se dneska pořád bavíme o tom jednom z nich, Holdovi, ale takových skvělých náměstků, hejtmanů a lidí v krajích máme desítky jako komunisté a máme je samozřejmě i v centru a my musíme najít lidi, kteří budou umět po tom návratu těch kompetencí s nima, ale jakoby pracovat. Zase když nám vrátíte kompetence a budou to mít v rukou lidé, kteří vlastně nebudou vědět, co chtějí, tak je to taky jako docela na prd. Ale musíme najít lidi, kteří budou natolik silní, že nejenom, že jim dáme do rukou zpátky ty kompetence, ale oni budou vědět, co s nima, budou to dělat ne pro blaho toho nadnárodního kapitálu, ale pro blaho těch lidí. Zároveň je to samozřejmě daleko
větší kontrolní role politiky Evropské unie ze strany členských států. Dívám se na Pepika Schoenfelda, by vám povyprávěl, jak v Evropském výboru velmi bojujou, snaží se, ale ono to za moc nestojí. To znamená právo veta. Právo veta musí být dáno členským státům, parlamentům členských států tak, aby měli šanci prostě zasáhnout ve chvíli, kdy ty směrnice odporují tomu, co chtějí jejich občané. Musí to být realita a musí to být prostě bráno jako reálná věc. Musíme tohle požadovat při následujících reformách po Brexitu, které bez pochyby přijdou. Referendum. Další otázka, která je velmi důležitá. My jsme po Lisabonské smlouvě byli všichni nadšení, lebo mi to asi odsouhlasí z evropských občanských iniciativ a říkali jsme si, jak se teď všechno změní a když najde milion podpisů v celé Evropě, tak ta komise to jako zveme vážně, tak bere vážně kulové. Evidentně se evropské občanské iniciativy úplně nepovedly. Teď ne v tom, že sjednotili ty lidi, to je strašně pozitivní, ale v tom výsledku, protože zase, když sjednotíte miliony lidí, vy musíte dát naději, že to má smysl. A ta Evropská komise, co udělala s evropskými občanskými iniciativy, si prostě vytřela zadek. Jako to je dnešní realita toho, v čem my žijeme. To znamená daleko větší posílení a reforma evropských občanských iniciativ, tak aby bylo, tak jak budou mít členy parlamenty členských států právo veta, tak aby evropské občanské iniciativy ve chvíli, kdy prostě najdou dostatečný počet podpisů, tak už to nebylo o tom, že komise jako bude chtít ještě něco řešit. Ne, prostě zhazujem konec, tečka. Daleko větší vstup lidí, všech z Evropské unie do toho procesu rozhodování a přijímání těch zákonů. Musí to nastat, jinak to nebude dobře. Nezávislá zahraniční politika, oproštěná od Spojených států amerických. Další nezbytný krok k tomu, abychom se reformovali, bez toho to prostě nepůjde, protože my se musíme odstřihnout od toho, že prezident Obama něco vyhlásí a my to 14 dnů po něm zopakujeme. Prostě to je nemožné, je to dále neakceptovatelné. A já jsem si vždycky říkala, jsem si několikrát ve svém životě říkala, že nemůže být hůř. A teď už si to neříkám, protože jeden z těch příkladů, kdy jsem si říkala, že nemůže být hůř, bylo, když byl Cyril Svoboda na ministerstvu zahraničních věcí. A já jsem si tehdy jako mladá, naivní, musím říct, bojovala velmi ve sněmovně. Jitka Gruntová je mě toho svědkem, seděli jsme spolu v kanceláři a vždycky říkala, tak zrudné, jak tě vidí, jako naštvaný. Pak přišel Karel Schwarzenberg, pak přišel Saša Vondra a bohužel musím konstatovat, že teď přišel Luboš Zaorálek. Taky jsem si říkala, že po Barrosově komisi nemůže být horší a máme Junckera, že po Ashtonové baronce nemůže být horší a máme neschopnou Mogherini. Jako neříkejte, že nemůže být hůř. Bohužel v té politice to platí přesně naopak. Špatné elity se mění za ještě horší elity. Prostě takhle je to dlouhodobý proces a takhle to je. My potřebujeme nezávislou zahraniční politiku, z čehož ale nevyplývá, že potřebujeme evropskou armádu ani společnou evropskou zahraniční politiku. Protože podle mého názoru reálně v tuhle chvíli není možná, protože by obě dvě tyto uskupení byly opět tento moment řízený pouze jedním centrem, a to Berlínem. A to je velmi, velmi nebezpečná hra, kterou prostě si nemůžeme dovolit hrát. Já nechci zbavit, ty můžeme se bavit o tom, že naše armáda už moc není suverénní, protože je pod správou NATO. Ale přidat k tomu ještě další vojenský orgán by bylo velmi, velmi nebezpečné. A to poslední, co zoufale potřebuje Evropa, tak to je sociální politika. Prostě Evropa je dneska unie pro především velké korporace. Evropa jakýmkoliv způsobem nehraje vůbec nečistou hru, nehraje žádnou hru se svými občany. To znamená, my potřebujeme zbavit Evropu nadnárodních korporací, my musíme dát šanci pro to, aby se ta Evropa osamostatnila a aby ti politici, kteří ji reprezentují, tak byli schopni hájit na úkor těch nadnárodních korporací ty své občany a zájmy. A já si troufnu říct jednu věc. Ilona Švihlíková tady o tom mluvila a ona říkala, že když si vezmete, kolik se vyvádí z našeho členského státu Evropské unie, je to jeden z mnoha, a kolik vyvádí zahraniční kapitál zisku. A když to porovnáme s evropskými fondy, ale já bych to úplně neporovnávala. Já si myslím, že kdybychom měli dost odvážné politiky,
takže bychom tomu vyvádění toho zisku byli schopni zabránit i s tím, že by k nám dále proudily evropské fondy. Ale... Já bych si přála do vážné politiky, tak já doufám, že třeba tady někteří z nich budou jednou třeba ministři financí, co? To jsme ještě neměli ženu ministrní financí, bylo takový hezký, jakoby. Ale každopádně prostě ono všechno souvisí se vším, ale z druhé strany je to především o naší osobní odvaze. Máme jedinečnou šanci v rámci Brexitu, v rámci reforem, které musí nastat v rámci otevření všech základních smluv Evropské unie, si teď jako Češi, ale i jako Slováci, Maďaři, Poláci, protože tam musíme hledat spojence, jasně definovat cíle, které máme a začít je prosazovat na úkor těch velkých. Taková příležitost, jakou budeme mít po Brexitu, už se nebude opakovat. Velmi dlouho ne. Buď to se ta Evropa úplně rozpadne, anebo se bohužel zakonzervuje v té své hlouposti a nabudřelosti těch elit. My jako malé státy teď budeme mít jedinečnou příležitost v tom, že po vystoupení Velké Británie se budou muset otevřít ty smlouvy, nebude to na náš popud, a my jako parlamenty těch států prostě budeme muset začít bojovat o to, abychom uměli co nejvíce z toho všeho prosadit. Pokud se to nepovede, samozřejmě zbývá jediné, a to je to, aby ta Evropa skončila a možná se transformovala v něco. Já se bojím toho, aby to nebyl divoký, zbytečně divoký proces, který třeba skončí i krveprolitím nebo něčím jiným. Ale každopádně je třeba říct, že ano, Evropa reformu potřebuje ji zoufale. My musíme být ti, kteří ale budeme stát za tou vizí té reformy, aby byla sociální, aby byla pro občany a abychom skončili s neoliberalismem, který je přežitkem a který se ukázalo za posledních 50 let své historie, že prostě nefunguje a nemůže fungovat. Musíme přinášet nové vize, což je tady úkolem pana profesora Staňka, který bude mluvit po mně. Já si moc ráda poslechnu, byť jsem teda nedávno, mám tu čest vídat hodně. A musíme mít tak odvážné politiky, jako Luboš Blaha na Slovensku, kteří budou mít odvahu i proti svému premiérovi říct jasně, co si o tom myslí a budou to říkat veřejně a v médiích. To jsou dva předpoklady, které když budeme mít, tak si myslím, že se nám to může povést. Takže já vám přeju příjemný zbytek odpoledne. Doufám, že jsem moc neprotáhla, protože jsem žena a jsem ukecená na rozdíl od Ilonky, která to zvládla ve 4 hodině za půl. A díky moc, že budu se moc těšit na tu debatu, která tady ještě bude a na ty konkrétní vize, které určitě dostaneme. Děkuji za pozornost.